Říká se mu podvinek. Je mapou pohybu balíček po Herkuli. Ať je nákres sebelepší, paličky někdy zabloukují. Prostory muzejního a galerijního centra v zámku Žerotínů patří od poloviny října paličkované krajce. Jedinečnou výstavu pod názvem Byla výsadou králů, dodnes je s kvostem, zde uspořádal Valašský krajkářský a řemeslný spolek. Je vidět, že tady ty prostory krajkám sluší, že opravdu ta krajka potřebuje volnost, vzduch, prostor a to se tady v těch prostorách muzejního a galerijního centra podařilo a myslím si, že každý si tu najde něco, jo? Protože ta krajka tu není jenom v takové té klasické metrové podobě, jak když si někdo řekne krajka, tak si představí, že jo, nějakou krajčku, kterou někam přišil. Je samozřejmě tady i na oděvu, ale je tu ta krajka i pojata vyloženě výtvarně. Já si myslím, že na Moravě takováto výstava ještě nebyla, protože když už tady výstava je, tak je to výstava třeba jednoho krajkáře, jedné krajkářky, ale aby byla takováto syntéza a bylo to pojato tak trochu i historicky, i současně a byly tady vidět ty vlivy z Čech, ze Slovenska, bylo tady vidět, jak se vyvíjelo, nebo co obnáší krajkářské školství, jaká je ta historie krajkářství, tak to si myslím, že tady ještě nebylo. Nepamatuju si, že by se tady někdy sešla díla takových veličin, jako je Milča Eremiášová, Iva Prošková, pan Mišík a ještě spousty dalších amatérských krajkářek. A navíc ještě i díla, která jsou ze sbírek ze školy z Prahy a z muzea krajky Vamberk. Součástí výstavy je i doprovodný program. 24. a 26. října můžou návštěvníci zhlédnout ukázky paličkování. 28. října pak proběhne setkání krajkářek a společné paličkování. Výstava potrvá do půlky listopadu, kdy vyvrcholí společně s tradičním valašským krajkářským a řemeslným jarmarkem.